Čau, vítejte u dalšího dílu z Ghostmastera a nás čeká poslední 15. bonusová mise. A je to těžký, říkám vám rovnou, je to těžký, já si to popravdě moc nepamatuju, tuhle misi jsem hrál před hrozně dlouhou dobou a to už líp znám tu nemocnici a to jí skoro neznám. Takže uvidíme, mrkneme se na briefing. Ghostmaster, this is your final battle. The Ghostbreakers have captured your headquarters and rigged up their ether bomb to explode in exactly 30 minutes. You must organize your haunters, infiltrate their defenses, and destroy the bomb. Otherwise, you and your entire team will be obliterated. You then must empty the building once and for all of these meddlesome mortals. Takže, ničitelé duchů, nebo krotitelé duchů, jak chcete, ono je to skoro jedno. Tady chyběly titulky z nějakého důvodu. Obsadili naše velitelství, náš dům ghoulů a nastražili tam éterovou bombu, která vybouchne za 30 minut. Máme se tam nějakým způsobem dostat, proniknout tam a ono to vůbec nebude jednoduchý. Takže, aby jsme je vystrašili, nebo cokoliv s nima udělali, já si myslím, že ten Darkling na to bude asi úplně parádní, takže ten je fajn. Vatra, já teda místo něj mám upřímně radši Firetaila, takže si dáme Firetaila. Ten tu Vatru umí taky. Bucky je určitě dobrý, Stormtalon. Skrát určitě budeme potřebovat. Místo Elektrospazma si vezmeme. Hokvaše, kde toho máme? Tady. Místo Vedrvič. Místo Vedrvič bych asi možná vzal Bright, protože ona má taky šílené pozvání, což se docela hodí. A místo Blackrowa, který je sice dobrý, tak bych vzal asi možná radši Harriet. Máme tady teda jenom... Máme tady dva elektrický, ale Skrat teda umí oba, takže by to mělo teoreticky stačit. Hogwash nakonec umí ještě šíleně a zběsile, což se docela hodí. A Firetail, ten má tu Vatru, tu budeme taky potřebovat. OK, takže jo, zkusíme to s touhle sestavou. Popravdě netuším. Netuším, jak toho docílit. Máme tady různé okruhy. My teda můžeme hypoteticky připoutat si sem tohodle. A můžeme sem dát, nemůžeme sem dát, můžeme zkusit Skrat. Tak to nám úplně nepomohlo. Dobře. Takže Harriet, nadpozemský dárek. Potřebujeme to sem nějak dostat. Stahnout, dáme sem. Hogwashe. Použijeme ještě nadpozemský dárek tady. Dáme sem Stormtaila. Stahnout. A budeme muset počkat. Výborně. Počkejte. Schopnosti, ne. Připoutat. Flak to sem. Schopnosti, šíleně a zběsile. By měli zničit. Takže výborně. To máme v pohodě. Připoutat. Zase k dárečku. Tím se nám tady něco málo odhalilo. Máme teda volný podzemí. Ale v podzemí máme úplný kulový. Tady máme pojistky. Počkejte, připoutáme ho sem k pojistkám. Zkusíme Skrat.
To by mohlo pomoct. Dobře, stáhneme ho. Uvidíme, jestli to něčemu pomohlo. Hodíme ho zpátky sem. Tohle se snaží opravit. A už je to skoro opravený, sakra. Strašidelné krupobytí. Zatmění. Výborně, zatmění funguje. Stáhnout. Stáhnout. Tak tu máme druhý okruh. Připoutat sem. Zkrat. To se povedlo. Takže tohle jsme zničili. Stáhnout. To je další část. Schopnosti. Šíleně a zběsile a půjde to sem. Pojď. Šíleně a zběsile, pojď. Pojď, vale ten crazy, potřebujem. Sakra. Potřebujeme šíleně a zběsile. OK. The green ward has been repaired. No, jasně, já vím. Šíleně a zběsile tady teda zjevně nefunguje, OK. Takže budeme muset počkat na zkrat. To je trošku nemilé, jako jo. Tady taky. Pojď. To jsme zničili, super. O tomhle duchovi už teda nikdo neví. Ale to není nic, co... Já vím. Potřebujeme vyhodit aspoň tuhle. Smršť? Zkusíme. Ne. Smršť nám tady úplně jako nefunguje. Krupobytí. A, výborně. Připoutat. Alarm opraven, to jako úplně nechcem. Zkrat. Modrý alarm, safra. Výborně. Takže to máme tohle. Potřebujeme se dostat nahoru. My to tady asi pořešíme přes jiný nadpozemský dárek. A nebo oni tam možná půjdou. Máme Harriet, tu úplně jako nechcem. Dáme tam tebe. Safra, oni to stihli opravit. Já ho chtěl stáhnout. Zatmění nemůžeme ještě. Tady nám nese jeden dárek. A modrá už je. Tohle bude složitější. Ale. Pozemský dárek, pojď.
stáhnout. Potřebujeme tam dostat někoho elektrického. Storm Talone. Pomohlo by zatmění. Jo, aha, máme volného tohohle, do... Prčic, tak teď už ho tam nedám. Jo, to už nejde. Ach jo... Zatmění. Zkus to. Výborně. Stahnout. Připoutat. A tady vejš máme jednoho. Kde je ten s tím dárkem, ten druhej? Tohle z toho je modrej. Kde je ten s tím druhým dárkem? Ukaž, ty ne, ty máš toho Hogwaše. Ty jdeš do sklepa, no tak to je skvělý. Ach jo. Zatmění se nám asi možná bude hodit, takže počkejte. Já potřebuji dostat nahoru. Ten je tady tak nějak jako ukradený. Máš tady jeden dárek, ten šel na hodě pojistky. Ty máš ten druhý dárek. My se potřebujeme ale dostat nahoru. Dobře, zkusíme tam připoutat tebe. Není úplně dobrý. Ještě bychom teoreticky mohli použít trojského koně. Tam dát Fartaila. Kdyby to náhodou nevyšlo. Tak ukažte se. Jsi tady venku. Bugle, což nám nepomůže, ještě na docela blbým místě. Já vím. Jsi tady dole. Jsi ještě venku. Hele, ale je tam nějaký tenhle týpek, ale to by se mohlo hodit. To by se mohlo hodit. The Green Ward has been repaired. Já vím, že byla opravená. My se ale potřebujeme dostat přesně tak sem nahoru. Tam by bylo úplně ideální, kde by se povedlo nějakým způsobem teďko vymanit pryč tyhle ty dva. Já se obávám, aby na to vůbec tohle to stačilo. Jestli to ta vatra dokáže zničit. Připoutat. Ne. Připoutat. Ne. Jdi tam dovnitř. Jdi do tý červený. Ty máš být v červený. Já tě tam potřebuju dostat. Nechoď sem. Tě potřebuji dostat sem. No pojď, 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 pojď. Jen sem zaboč, pojď to zkontrolovat. Pojď to zkontrolovat. Hajzlík. Hele, ale jde nám sem Stormtail. Zrůstá šance. Zrůstá nám šance. Vaš teda bohužel smůla. Pojď, pojď to zkontrolovat, pojď to zkontrolovat.
Yes! Yes! Stáhnout? Ne, já o něj přijdu! Já jsem to nestih. Teď o něj definitivně přijdu. Jo, prčic. Ghostmaster, you must beware of a new... The Red Ward has been repaired. Hele, dobrý, nepřišel, super. Takže máme tady dáreček. A tady můžeme použít Hogveše. Zkrát. Třeba zničit tu bombu. Výborně. Šíleně a zběsile. Aha, výborně. Stáhnout. Tak, máme tady Firetaila. Ukažte ho. Okay. Takže toho teďko musíme dostat ven. To je jediná věc, která teďko stojí mezi mnou a tímhle s tím týpkem. A výborně. Stáhnout. Schopnosti. Nadpozemský dárek. Připoutat. Stáhnout. Výborně, to jsme stihli. Připoutat, tady máme dáreček. Schopnosti. Vatra! Takže tím jsme se zbavili tohodle. Hehehe. Výborně. A měli bychom být v klidu. Bomba je zničená a teď máme za cíl vlastně akorát všechno polikvidovat. Což znamená v překladu, že my si tady dáme ven Stormtalona. Ne, dáme si ven. Koho si dáme ven? Tebe. Šílený pozvání, to by mohlo být dobrý. Co takhle, bak? Jen se snažte. Darkling. Jen pojďte. Já vám dám. Jen pěkně pojďte, tady vstříc náruči. Koho tu ještě máme? Tady můžeme. Vychřice, zatmění. Vysedžek, můžeme taky využít. No, tady toho moc nemůžeme, intriky akorát. No, pojďte. Doufám, že se patřičně bojíte. Fobie. Výborně. Posedlost. Jedeme tady na to. Kvílení, on se bojí zvuků. Paráda. Ledová strnulost. Bomba. Dalšího jsme vystrašili. Strašlivé krupobytí. Zkrát můžeme, samozřejmě. Máme tady alarm, to se nás úplně netýká. Já bych sem dal ještě Hogvaše. Protože tím tady... potom... zrušíme ten zbytek, ale potřebujeme ještě trošinku víc. No, pojďte. Hehehe.
Se ještě chytil do zkratu. Výtečně. Tady dáme taky zkrat, ať to zrušíme úplně. Výborně! Výborně! Takže máme další dva tu hoše. Běžte se tam podívat. Jen se tam běžte podívat. Baku! Snaž se. Ale troje. Super. Koho máme dalšího? Ty jsi teďko tady venku. Schopnosti. Nemůžem, škoda. Tady máme ledový dech. Zatím toho moc nemůžeme. Smrš zatím taky ne. Strašlivé zmotnění, to se nebude hodit. Bak, připoutat. Kde toho máme? Tady. Ne, vychřice, což se nám teďko hodí. A co kdyby jsme takhle jako ukázali Bright v její krásné podobě? Fobie. Z hluku, podivné zjevení. Výborně. Tak pojď. On se bojí zvuku, takže co takhle nějaké kvílení? Silný vítr. To není úplně to, co já jsem chtěl, ale jako dobrý. Zjevně se bojí taky. Sedlost, tady si je krásně lákáme. Strašlivé zmotnění. Výborně, tuhoš. Co ty? Baku. Ty taky, pojď. Síla květin. No to, ukaž něco pěknýho. Kvílení třeba. Ne, tak toho se nebojí. Dobře. Jak to, že ty se ještě nebojíš? No pojď. Něco ti uvítáme, něco ti tu uděláme. To bláznu, ale budíš. A výborně, tak ten už je hotovej. Ukažte mi tohodle. Baku. Co vám sem dáme ještě hezkýho? Můžeme vám sem dát Bright. To se docela hodí, vychřice. Ten zapadl dovnitř, hajzlík. My máme stále zkrat. A když už můžeme asi stáhnout. Zmizel nám Darkling. Což není úplně dobrý, ale to nevadí. My si sem dáme nadpozemský dárek a budeme ho tu mít znova. Tady ho máme. Bright. Tuhoš? Co ty? Ty jsi tady někde úplně mimo, jo? Jinavý rostliny ho asi úplně neochromí. Fobie? Z čeho pak? Ze zvuků. Zvuky jsou dobré. Kvíleň, pojď. Jsem to je nevychytal. Šílený pozvání. Jsme úplně nevychytali. Strnutí. Tak to nám taky úplně nevyšlo. Co tady nahoře? Tady nahoře toho moc nezmůžem. Kde jsi ty? Tady. Tak pojď. Baku.
Stormtalone, smršť. Výborně, tuhož. Ten je tady. Ta vychřece mi teď úplně moc do karet nehraje. Takže ho stahnem. A povoláme si. Uvidíme kam půjde. On je lákaný Darklingem, předpokládám, jasně. Takže půjde tudy. Takže na ně tady čeká krásné překvapení. Potom tu na něj bude čekat Buck. Potom tu na něj bude čekat... Hrozivý pohled. Vysy Jack. Tak pojďte. Poslední. Ale no tak, proč jdeš opačným směrem? Proč jdeš vnitřkem? To jsme si nedomluvili. Tak se zmotní aspoň. A voláme, lákáme. Yes! Viděli. OK. Tohle byl poslední krotitel. Ten tady zdrhá někam mimo mapu už. Nevím, proč to bere tu nejdelší možnou cestu, ale oni to mají docela také s oblibou. No a Doom Ghoulu je opět náš. Tohle byla taková bonusová mise. A je to, máme dotočenou sérii. Takže doufám, že se vám tato série líbila. Je to starší hra, ale je s tím hrozně srandu, opravdě. Kažte to, už zdrháš, pojď. Pryč! Congratulations, Ghostmaster! You have defeated the Ghostbreakers once and for all! It is now time for you and your heroic team to ascend back into the light. Oh. Tak ten konec, to jsem ani nevěděl, že v téhle hře je. Jo, postupně tam šli všichni duchové. Až mě překvapilo, že si pamatuju všechny jménem už. 1000 zlatý plazmy, máme to dokonce na jednu dýni. A chybělo malinko, měli bychom to na dvě. Paráda. OK, to by nám zase urvalo uši.
Máme tady všechny kapitoly, které teda můžeme hrát samozřejmě znova. A že jich teda je, některý se mi teda povedly opravdu hodně špatně. Ale já si myslím, že to dopadlo jako dobře. Každopádně doufám, že se vám celá tato série líbila. Jestli jo, určitě palec nahoru. Jestli nemáte, určitě dejte odběr. Pište komentáře a někdy příště.